Tak kde je ten brácha? Tak jak ti to, Míšo, jde? Ukaž nám, Míšo, jak chodíš. Ahoj. Ty jsi nespokojený, on je nespokojený, když jsi od něj pryč. Nechce chodit, jo. Ošo, já tě majda. Jo. Ale má těky pochová hezky. Jseš pošovaný. Celý pošovaný. No. Jako poršovaný? Jak už je pochovaný. A kde je tohle? Kdo to je? Emma. Emma. Emma, řekni. Máma. Emma. To je Emma máma. Emma táta a Majda máma. Emma máma. Řekni máma. Je. Hele, Týna. Nežiš. Ahoj, řekni. Co ty tady běháš, ty nule? Já. Trénuješ, jo? Zítra je závod. Já netrénuju. Zítra na závod. Ty děláme závod, Sáďo. Áňa. Áňa. Áňa.